Dobrý den, já vás vítám u našeho dalšího videa ze série Dumbarev inspiruje. Dnes jsme se rozhodli udělat renovační nátěr téhleté betonové stěny naší novinkou Balakryl Beton. Tento nátěr je přímo určený právě k nátěrům betonových povrchů, ať už v interiéru nebo exteriéru. Vzhledem k tomu, že je vodou ředitelný, tak je rychle schnoucí, má velmi jednoduchou aplikaci a nátěr má následně velmi vysokou odolnost vůči povětrnostním vlivům a právě chrání a zvyšuje ochranu toho betonu. To další použití je samozřejmě použití v interiéru, kde ho můžeme použít právě k nátěrům těch pochozích ploch s tím mírným mechanickým zatížením, to znamená sklepní prostory a chodby v bytových domech. Ta samotná aplikace bude samozřejmě jako u ostatních nátěrových hmot, to znamená, ta příprava toho povrchu je velmi důležitá. Barvu tedy budeme aplikovat na suchý, čistý povrch, který je zbavený veškerých nečistot, nesmí sprašovat, musí být soudržný, pevný. Ve chvíli, kdy máme takhle připravený povrch, barvu zamícháme a budeme ji aplikovat určitě ve dvou vrstvách, válečkem a štětcem. Tak, máme hotovo. Sami vidíte, že ta aplikace byla opravdu naprosto jednoduchá. Takhle připravený krásný povrch nám bude dlouhodobě odolávat povětrnostním vlivům. Já vám děkuju za pozornost a budeme se těšit u našeho dalšího videa ze série Dumbarev inspiruje.